Když vám překážím, řekněte si. Dobrý, dobrý. Takhle. Proběhne. No, tam to mám úmyslně, protože jako je fakt, že před Vánoce mám mě vykradli. Tak. Tady nemám jako parádu jen tak. A jako mezi náma. Jako já vám to říkám, že to bych asi neříkala před pánem, že jo. Jasně. Tady je hrůza teda, takže tu deku já tam mám, aby zvenku nebyla vidět ta lepenka, aby náhodou nějaký ty chytrolí mi to nenapadlo. Že by do toho stačilo jenom cvrknout. A tam ty stromy před tím barákem, před tím balkónem.